Ne, nejprve Bílek a Čabala převzali za své střelecké parády křišťálové kopačky televizního gólu měsíce. A v zápěti se proti Interu předvedli dva od reprezentace odpočinutí Spartané. Kukletova patička a Grigova střela zahájili den otevřených dveří obou obran. Zvláště u Interu byl tenhle přístup docela zřetelný. Vaginův odkop zužitkoval Skuhravý 2-0. Inter poměrně často útočil, v zakončení ovšem chyboval málem i tady. Nakonec Lubomír Luhový přece jen snížil. O chvíli později pomohla Stejskalovi tyč. Po tomto Grigově pádu střílel Bílek penaltu a upravil skóre poločasu na 3-1. Ve druhé půli 6 000 diváků sledovalo střeleckou exhibici Kukletovu. Nejprve dal na 4-1, pak Molnára v brance hostí nejprve zachránila tyč, ale Kukletova střela už pronikla za jeho záda. 5-1. O rušné utkání se v chladném počasí postarali obě strany. Takhle postaral laxnost domácí obrany Juraško. 5-2. Hrálo se až do poslední minuty. V ní svým třetím gólem uzavřel hokejové skóre Kukleta. Sparta Inter po této akci 6-2.